Nechte se léčit matkou přírodou. Sluneční záření poskytuje vitamin D, zvyšuje serotonin, zlepšuje náladu a reguluje spánek. Stromy čistí vzduch, tiší úzkost, podporují dýchací systém, posilují imunitní systém. Ptačí zpěv snižuje kortizol, snižuje stres a podporuje všímavost. Voda hydratuje, čistí, zvyšuje koncentraci, podporuje klid a relaxaci. Rostliny poskytují výživu a léčí, snižují stres, úzkost a deprese.